Tam se dívám a ty spíš. Michal Horáček nikdy nebyl troškař. Napsal 9 knih, stovky textů k písním, lirikál pro státní operu a nově vydal dvojalbum Český kalendář, obsahující 32 písní. Kalendář je opravdu specifický, protože já jsem většinu svého života spolupracoval vždycky vesměs s jedním umělcem, jako s jedním partnerem uměleckým, s Petrem Hapkou zejména. A tohle je vlastně taková záležitost riskantnější v tom smyslu, že tady není jeden rukopis. Spočívá to právě v tom, že skutečně jsem psal své vionské balady, jak jsem je psal, postupně jsem je dával na web s výzvou lidem, aby pokud je to inspiruje nebo nějak zajímá a mají pocit, že by to mohli nějakým způsobem obdařit hudbou a rozvinout hudebně ta slova, tak aby to zkusili. Ačkoliv to Michal Horáček nemá ve zvyku, tentokrát se přišel podívat i na natáčení videoklipu k písni Vláda dušiček v Jaroměři. Horáčkův text zhudebnil Zdeněk Beran. Listy nám kvapí v ústraty, po štěrku cesty mezi keři. Do hlavní role se tvůrcům podařilo získat herečku Ivanu Chýlkovou. Před vládou naši dušiček. O spojení zpěváka a písně má Michal Horáček jasno. Píše tedy texty rovnou pro předem určené interprety. Za mostem v úzké ulici. Mně se na to často lidi ptají, jestli píšu někomu na tělo takzvaně. A to vůbec není pravda. Jako. Zásadně ne. A to ani s Hapkou od začátku. Jediné, co jsme udělali na někomu jako takzvaně na tělo, bylo Haně Hegerový v roce 86. Naše první společný autorský album, který se jmenoval Potměšilý host. Ale od té doby ne. Já jsem říkal, to takhle nejde. Jako to je služba nějakému interpretovi. Ale já potřebuji, aby ten interpret sloužil té písni, protože ta píseň je primární, ta je nejdůležitější. A tak jsme to dělali s Hapkou od začátku, už ta naše druhá společná deska, která se jmenovala V penzionu svět, roku 88 nebo 9, tak ta byla výsledkem toho, že jsme hledali interprety pro ty písně. Jo. Takže některou píseň zpíval třeba 3, 4, 5 lidí a vybrali jsme jenom jednu. Většinou to zpíval teda napřed zrovna Petr Hapka, a když pak velice neochotně, ale přesto s uměleckou poctivostí třeba uznal, že ten Miller to přece jen zaspíval líp, takže tam byl Miller nebo Kocán. S cizí ženou v cizím pokoji, zdá se, že tu pro mě končí jeden fám. No někdy, ale se vyjevilo, že ani Miller nebo Kocáb nebo někdo jiný, kdo to zkoušel, prostě to nedal líp než ten Hapka. Takže Hapka zpívá třeba Hospůdka páté cenové skupiny, že to prostě těžko někdo může dělat. Je to případ i toho Českého kalendáře, takže některé věci zpívalo prostě zase několik lidí. Z lidského hlediska je to trochu náročný, jako říct slavný zpěvačce, hele, tady ta jiná slavná zpěvačka, tam bude a ty ne. A nebo dokonce úplně neznámá zpěvačka, tam bude a ty ne. V umění neexistuje žádná demokracie nebo diplomacie, to je buď a nebo.